Já se tady v rámci té energetické krize zabývám tím, jak připojit soláry k boileru, ale za tu dobu jsem se taky o tom boileru něco dozvěděl. A možná není úplně špatný si to jako shrnout, protože ušetřit na natápění boileru se dá docela slušně i bez těch solárních panelů. Už v nějakým předchozím videu jsem říkal, že jsem docela dost elektriky ušetřil tím, že jsem snížil příkon boileru. Takže dneska popovídám o tom, co všechno jsem se dozvěděl o boileru a jak se dá ušetřit, i když má člověk doma starý boiler, nepřipojit k němu žádný soláry. Takový typický 120-litrový boiler, když je natopený, tak za 24 hodin v něm jako zmizí asi tak kWh. Ta kWh je prostě to, co se vám jako vyzáří někde, jo? Samozřejmě, když má člověk ten boiler doma, tak je to fajn, tak si s ním topí. Když má ten boiler člověk někde v kotelně, tak jako s ním nepotřebuje topit, jo? A samozřejmě je tady taková jako dobrá možnost, že se to jako obalí madracema, jo? Takový věci. A to samozřejmě funguje, jako nic proti. Jenže zásadní vliv na tepelné ztráty boileru má to, jestli je v něm teplá voda. A ono se to dá udělat tak, aby v něm ta teplá voda byla, jenom když je to potřeba. Za normálních okolností, když má člověk jako zapnutý noční proud, tak ten boiler je připnutý k elektrice po dobu 8 hodin. Já za těch 8 hodin ten boiler ale natopím dvakrát. Menší boiler i třikrát. Takže když tu vodu z toho vypustím, tak ona se mi zase dohřeje. A to, že se mi ta voda dohřeje, to znamená, že budu mít ty tepelné ztráty. Pokud se ztráty v boileru řeší tím, že se sníží teplota na termostatu, tak je tam nebezpečí, že se tam začne množit legionela. Ta legionela se jako pod 20 stupňů ale nemnoží a zabije ji něco jako 50, 55 stupňů. Jo? Takže já, když si jako termostat v boileru snížím na 40, tak mám sice jako nějakou teplou vodu, ale v podstatě trvale si tam pěstuju jako bakterie, které mě můžou zabít. Takže to není jako cesta, která je úplně bezpečná. A jako hlavně lidi, kteří mají třeba vodu ze studně, tak by si jako na to měli dát sakra bacha. Protože v té studni nějaká legionela může být a z boileru si člověk udělá jako slušný inkubátor. Takže já nechci snižovat teplotu v boileru pod cirka 55 stupňů. Zároveň můžu ušetřit energii tím, že ale těch 55 stupňů tam mám jenom po omezenou dobu. Takže já jsem jako začal pracovat na tom, abych změnil částečně svoje chování, spotřebu vody, a to tak, abych ty tepelné ztráty minimalizoval tím, že v tom boileru po určitou dobu nechávám studenou vodu a ne teplou. Teďka proto, abych mohl ušetřit energii a zároveň nesnižovat teplotu na termostatu v boileru, potřebuji pochopit na tom boileru jednu zásadní věc. Ona ta teplá voda totiž v tom boileru se samozřejmě drží nahoře, tak jako teplý vzduch se drží u stropu. To znamená, já, když vypouštím teplou vodu z boileru, tak po určitou dobu mi ze spoda přibývá studená voda, ale nahoře jako je pořád stejně teplá. Ona se mi ta voda jakoby nepromíchává, když je tam velký teplotní rozdíl. To znamená, že já když se vykoupu, tak uberu z toho boileru teplou vodu, přidám ze spoda studenou a když vypustím toho boileru polovinu, tak dolní polovina toho boileru má téměř nulový tepelný ztráty. Což je docela zajímavý, protože to znamená, že mi to umožňuje ušetřit energii, kterou ten boiler spotřeboval. Teď, když se podívám na to, kolik té vody skutečně potřebuju, jo, tohle to jsou věci, které tím, jak ten boiler měřím, tak to je odhad a je to pro můj případ, kdy já mám teda 150-litrový boiler goreně. Když si dám prostě krátkou sprchu, nebo když se třeba uklízí barák, meje nádobí, něco takového, tak tu energii, kterou na to spotřebuju v tom boileru, je asi tak 1 až 1,5 kWh. Jedno koupání ve vaně je 2 až 2,5 kWh,
A když chci jako vanu horký vody, tak je to prostě do 3,5 kWh. To znamená, že zdaleka nepotřebuju, aby byl sepnutý jako 8 hodin. To tak můžu potřebovat, když tam mám jako ještě nějakou návštěvu a provozujem tam nevím co, že se musí všichni koupat. Já když chci 120 litrový boiler natopit na 65 stupňů z 10 stupňů, tak na to potřebuju asi 8 kWh. A těch 8 kWh já do toho boileru dostanu za necelý 4 hodiny. Boiler 80 litrový, tak se mi na 45 stupňů natopí za 3,3 kWh. Neměl bych mít pod 45 stupňů, protože tam už se mi ta legionela bude množit jako hodně. Na 65 stupňů mi sežere 5 kWh. Nicméně někde mezi 45 a 55 bychom se jako měli pohybovat, aby to bylo bezpečné. Takže pokud já bych chtěl super ušetřit, tak by mi stačilo, aby se mi natopil těsně před tím, než se budu chtít koupat. Pokud mám teda noční proud, který je na 8 hodin, tak já potřebuju ten boiler zapnout ve 2 ráno a ne v 10 večer, aby se mi do 6 natopil. A ráno jsem se mohl vykoupat a měl jsem plný boiler teplý vody. A tu teplou vodu vypotřebuju. A až tu teplou vodu vypotřebuju, tak v tom boileru bude studená. A nebude mít žádný tepelný ztráty. Až do večera. Jasně? Tak prostě přes den budu mít si ruce jako ve vlažné vodě. A co? Tenhle trik s boilerem se dá zařídit dvěma způsobama. Jeden způsob je, že mám spirálu s menším příkonem a za těch 8 hodin tam prostě dostanu ten výkon, který bych normálně tam dostával za 4 například. Návody na to jsou prostě, dá se omezit příkon toho boileru na kilowattu a pak to jako pěkně funguje. No a druhá možnost je, když se člověk jako nechce v boileru rejpat, tak jsou časové hodiny. Já můžu vzít časové hodiny, když to správně připojím, tak ten časový spínač mě sepne, až když chci. Prostě ten boiler nesepne v 10, když zapnu noční proud, ale sepne prostě ve 2 ráno. A to je naprosto v pořádku, žádný problém to není. A já tím jako snížím tepelné ztráty na naprostý minimum, aniž bych do toho boileru přidával izolaci, aniž bych do toho boileru zasahoval, co se týče spirály topný, prostě jenom tím, že změním svoje chování a napájím ten boiler elektrikou jenom když potřebuju. Pokud bych jako neměl noční proud a mohl si ten boiler připojit kdy chci, tak by bylo nejlepší ho připojit odpoledne, do večera ho natopit, vykoupu se buď večer nebo ráno a celý den v něm prostě bude studená voda. A ta studená voda nebude mít žádný tepelný ztráty. Když v něm bude studená voda pod 20 stupňů, tak to zároveň znamená, že se mi v tom jako zbytečně nebudou v usazeninách množit potvůrky. A když se mi večer natopí na 65, tak ty, co se eventuálně namnožili, tak chcípnou, než se jdu koupat. Z tohohle hlediska si myslím, že je to jako podstatně lepší nápad, než snižovat teplotu na boileru. A když je člověk jako trošičku šikovnej, tak se tenhle ten systém šetření dá aplikovat tak, že si jako koupí v Obi nebo v Kauflandu jako časový spínací hodiny za 129 korun nebo za 200 a prostě to jako připojí před ten boiler. Těch zapojení je možných jako několik, jo. To nebudu rozebírat. A taky to jde prostě udělat tak, jakože člověk schodí jistič a když jde spát, tak ho nahodí. No ale ušetří se tím spousta elektriky.